Základní škola Třebovská s Ústí nad Orlicí a Základní škola Habermanova z České Třebové jsou vzdělávací ústavy, které se jako řada jiných zapojily do projektu Příběhy našich sousedů. Dobrovolníci z 8. a 9. ročníků se tak proměnili v badatele zaznamenávající osudy jednotlivců z jejich okolí. Naším cílem je, aby na malých dějinách, na malých příbězích si dokázali představit a zhmotnit vlastně to, co se učí v hodinách dějepisu. Většina činností musela vinou protikovidových opatření probíhat v online prostředí, ale ani to žáky neodradilo. Při tvorbě závěrečného výstupu se mohli seznámit se základy práce novinářů a historiků. Dětem ze základní školy Habermanova se navíc naskytla možnost vidět svého učitele v jiném světle. Zdeněk Hübner byl totiž jedním ze zpovídaných pamětníků. Mně to naopak přišlo lepší v tom, že se známe, protože jsme věděli tak nějak, co od toho čekat, od toho rozhovoru s panem učitelem, takže mě to přišlo spíš jako výhoda. Za výhodu je asi možné považovat to, když je vztah mezi žákem a učitelem otevřený. Takový však nemohl být vždy, a to obou straně. Jsem měl zážitek, že učitelé nemůžou mluvit svobodně, že sami mají strach. A táta mi často říkal ve škole, prosím tě, neříkej ve škole, co tady si říkáme doma, o tom nesmí nikdo slyšet, tohle to nesmíš nikdy vyprávět. Některá vyprávění tedy v průběhu 20. století nebyla žádoucí. V rámci projektu tomu však bylo přesně naopak. A tak se žáci základní školy Třebovská mohli dozvědět, jak rodinu Marty Švercelové postihla nucená kolektivizace. Kdyby jako nebyla maminka, asi teda jako podepsala ten vstup do JZD, tak tenkrát to bylo tak, že jako děti se nepouštěli do škol. V současné době je sice školákům studium stíženo, není to však na základě v uvozovkách špatného kádrového profilu. Navíc se možná blízká na časy i v přístupu k výuce dějepisu. Ale za nás určitě převažovalo prostě ta výuka letopočty, data, rebusy, křižovky a takový ty prostě věci, že jo. Ale je to prostě příběh, je to prostě živá skutečnost. Učit se o tom je jiná věc, než slyšet příběh člověka, který to zažili ještě z toho pohledu toho, že tam směňoval ty peníze. Saša Klíš jako jeden z tvůrců dílka o Martě Švercelové naráží na okolnosti měnové reformy z roku 1953, kdy pamětnice pracovala ve směnárně. Celý projekt může mít kromě prohloubení historických znalostí žáků také další přidanou hodnotu. Tady na tom projektu mě přišlo skvělé, že vůbec děti můžou navázat nějaký mezigenerační kontakt. Navíc paní Švercelová byla hrozně vtipná a milá stará dáma, takže myslím, že to bylo pro ně přínosné třeba z tohohle důvodu. Tato reportáž zachycuje pouze střípek toho, k čemu vedla snaha žáků. Pokud byste se s jejich výtvory chtěli seznámit podrobněji, navštivte web, kde jsou příběhy našich sousedů dostupné.